pěkně, ukáže se vám David Debrek. David Debrek, jeho limitě dáme naproti na venku. Takže všichni přestanou skýtovat. Kluci, tady dejte prosím vás pozor, tady nahoře se skejtuje, díky, buďte trochu ohleduplní. OK, brácho. David Debrek z Ostravy, přijel fakt zdaleka. Jezdí za skateshop.cz a Ticket Twister, taky jste mohli vidět, že startoval hnedka u baneru skateshop.cz. Udělal svůj líbecí transfer. Oli úplně na celou pyramidu a znovu na beton. Kamo, čas na poslední trik. Připraví se Matěj Hako.